Máme další díl DayZ modu, dneska jsme tady, dneska to bude speciál, ale je to o dvou lidech, protože je to Parsifal a Guliso, což jsou bratři. Já jsem je tady odchytil, takže dneska to natočíme s nimi. S obouma najednou, s nimi s obouma. Parsifal už mě tady čeká v autě, ty jsi hrdina? Tato to hned celý kiláček, my s Parsifal jenom hrdiny. Jdeme jenom na ty mise, no, že ono to není tak těžký. A za ty mise máš toho, jo. Já mám minus 10 tisíc, já jsem jakoby ty mise dělal blbě nějak. Ale takhle, jako my zabijíme lidi a tím jsou to všichni banditi. Ano. Ty běžíš středne Guliso? Ano, jsem na zastávce. Tak zkoušky na zastávce. Co mám vás říct, vole, jakoby dobrýho, ty ve Parsifal je noob, a navíc cheater. Protože vole nám... To, že vy neumíte schovat svůj kem, ty vole. Ale Guliso, zase... tvůj bugl by měl mít věci, ten můj se wipenul, protože jsem hodil do auta. Takže já nemám sniperu. Jedno. Kam jdem? Kde je nějaký quest? Quest? Žádný není, vole, po restartu. Jo, bandit, vole, Humvee, crash. Tak zeleno. Může... Zeleno. Na zeleném. Myškino. Jaký camp, vole, v tom. A myško nepotřím, tak nic. Jdeme nad tím. Teď umřem. Teď mě zahyne. Co vole, bych vás nějak měl vychválit, ale nevím prostě. Prostě Parsifal někdo našel veškerý kem, který jsem si kdy postavil na server. To jsem říkal, že jsi cheater, a to není to není chvály. My pracujeme s to, že jo? Tou jednotkou meda. Vy? Pál, ty vole. Jako jak myslíš, myslíš takovou tu fejkovní, co mě vyšlo novou, jako by, nebo? Jo, jo. Jako, že vy jste hodňáci, jo? Jsme hodňáci, my jsme kladěsové, to tak. Jako je to vidět. Poznáš podle toho, že... Chillin, vole. Guliso is chillin. Guliso chillin. takže Guliso je takovej always chillin. Always chillin. No hrajeme spolu už tyhle od mod. Vlastně jakoby já jsem vás přivedl na mod, ne? Nebo? Nebo jste to začal hrát sami. Já myslím, že to bylo kvůli vám nějak. Jo, protože ty jsi to psal někam na fórum. No to byl ještě Sentinels fórum, to už to lidi na YouTube nevidí. To byl první, kdo přivedl ten mod jakoby mezi nás, já jsem ho neznal snad do té doby. To neznáš fóru, ale. Dívane, ty nevíš jak stavit kemp. Ty nevíš, kdy prostě přestal tohle používat software, vole. Tak já to nafrapsuju celý tady to video, vole, a bude to vidět, vole. Jak cheatuješ, vole. Když ale teda... si ty sepse, ty badge správný, nebo badge. Chcete to? Zakouknout, jestli je tady pro startu? Je tam velký. Jo, halina, halina. Halinu, dělej, berem. Já jsem měl pobíhat lidi jen tak mezi námi. A teď? Šéku tady myslím. Těžko. Jo, mám pocit, že tam byl. Ne, to bylo to. To mi tam dostavíš, já to naštěknu a vezmu to. Aha, ty vole, to do prdele, dělej, jeď, já se k němu sednu. Dělej. A nebo ho nabouř, vole. Otázka. Stoj. Dělej. Ne, já to nestih. Jo, kladě jsou prej. To je zmrt, vole. Ty vole. Jdem za ním, vole. Prej, tam nikdo není. Teda, tak to bylo ale těsný, vole. Já jsem to už tam měl, to vole. To nastupoval, ale dokázal jsem na to trefit, vole. Přistává. Navlevo přistává. Já se nebude přistávat, ne, vole. Jo, jo, přistává fakt, ty vole. Tady ten. Ten. Tady byl. Tady mě zabil Parsifal, vole, v díle s Filipem. Ano. Nevím, jak to viděli jsme tady, vole, protože si cheatoval zase, vole. Já jsem to nevěděl, já jsem se prostě naspavnil na balotě. Přistál jako by se osvědčil nahoru. Nahoře zase. U nás podle mě bude hledat, vole, teďka. Ty vole, kdo má granátom? Ty vole, dej mi to, já ho trefím, vole. Škoda, že jsem ho netrefil. Ty máš jen jeden granát? Ne, mám jenom jeden. Je škoda, vole. Já už jsem doběh celou věž nahoru. Ty vám úplně střílí do píči, zezadu. Machám, mám to střílí zezadu. Tam má kam? No ne, nevím, co NPCčka možná. Má tam kolometr, každopádně zezadu. Tady jsou ty vole grafický.
Já jsem nám přijal toho šik, teda vám. Ne, ne. Máte tam něco důležitýho? Ne. Ani ne. Kvůli se tam má teda veškerý zásobníky, ale... Ne, nemám tam nic. To se umřu, vole. Ještě moc nestere, vole. Vy tam to ještě podpili? Ne, ne. Se zdržel, vole, ještě než mě zabije, vole. On vypadá, že je jenom nakloněný, že ještě není úplně high. Jako slyšel jsem nějaký... To asi byly pneumatiky, ty vole. Tady fakt vornu jdu, jako není nouze, ty vole. Dosranej vork, ty vole. Je teďka nad baletou. Hej, válka vrtulníku, kde je ten druhej? Jo, jo, už letí. Taky je míčko. Ty vole, parcifale. Ty ublížíš. Já? Kanál. Už střílí po sobě, ale podle mě. Ty vole, jo, jo, už to tam. Dobře, to je za zbraň, ty vole. Máte ten mrad? Prostřel jsem mu sklo. Dobře. To je, že má jenom 3 zásob. Já bude můžu střelit tak maximálně granát, vole. Myslím, že spadne. Já házím. Ne? Jo, padá, padá. To vypadá, jak bys mu mával. Ale druhej. Co to je za čel? Jdu zjistit, jestli se tam z auta ještě dá použít. To jsou ajíčka, jo, tohle, podle mě. No, nebylo ajíčko. Ajíčka poznáš tak, že... No, to na co druhý tady to jo, to uháčko, oh, jo. Shit, bacha. Tohle to jak letí, on jakoby furt cuká, jakoby. No, jasný, no. Prázdnější? Malej. Ach jo. Můžeš. Ach jo. Teďka jak se dá odřek tady odsaď, tady. Tady doleva, no. Sen každé babky kořenářky. Máš veře nebo v real lifeu? No tady veře. To můžeš vycraftit, že jo? Já to mám u sebe. To ti pomůže. Tak čemu? Hej, já vůbec nikam vlastně jdu. No tady doleva, za 600 metrů doleva to je, vole, tak bacha. Jo, to je tamhle, odbočka. Takže, no tam už je ten hamový, vole. Tamhle za tím lesem to je. Je to tady, no, no, no. Tak to už asi půjdem nějak. Počkej, tak to já se kouknu, odkud tam chcem přijít, ale... To je nejlepší ze zelené, nejčistší. Padá. Z horní části zelená je nejčistší... Víte, co mi se jak tyhle lidi mluví do toho? Toho globálu, to je. On to dělal minule, ten sápek. No. Ale, vždycky, ty pičo. Uf, to je přesně ten strom, o který jsem si rozbil auto minule. Tak jo, kluci. Je to na vás. Budu vám hlídat auto. Dík. Máme sice se sebou zdržně moc DMR megů, ale já nemám prostě sniperu. Tohle co budeme muset udělat po staru. To všechno prostě nepůjde, jak je půjdu přejet. Po staru, vole, prej, zapínám cheaty, vole. Persifole, zapni... Jejich kemp je před námi 500 metrů. Persifole, zapni kódy, vole. Koder, vole, já se jí složím povraždit ty zombíky, a moc mi to nejde. Ty, vy už jste pokročili, ty vole, já teďka úplně připadám úplně blbě, ty vole, mezi váma. Ale jak vy, jakoby... nic nebude vidět odsaď vůbec. Ty chodíte, vole, s těma těma. Ty chodíte s těma... Oh, budu se, ty vole. No, oh, konečně, přemyslel, vole. Přemyslel, budeš chtít po hlavě, vole. Člověk, vole, jede ty vole takovou gunu, vole, ty vole, kdyby se strefil do toho vrtulníku předtím, tak by to bylo úplně luxusní, navíc bych to měl natočený. Já jsem právě, škoda, já to neumím, no. Musíš jakoby nahoda, no. Já vím, ale ono ho to úplně minulo těsně. Škoda, no, ale ono to není lehký s tím granátem. Má docela výdrž, jo. Pak to pod ním podletělo. Je škoda, no. Ne? Já bych tam pobíhal jak mentosové, vole. Níž je Guldo, ne? Jo. Oni hodně blbě vidějí do toho. To vidím. Do dálky mi připadá. Ale na blízko už jsou OP. Ale blízko jsou OP jak svině. Ale lepší než farmě trojice, vole, pořád. Oni pak, tyjo... Ano, že mám pocit, ale že o nás vědí, jako. Ne. Na chvilku nás budou vidět, až to začneme pálit. Můžeme střílet nebo ne? Já jsem jako ready docela. Já jsem taky ready. Taky.
Ale těch je tam jak nasráno. Můžem? Super, že mě v půlce dojdou náboje, můžem. Tak když oba dva začne střílet na toho samého. Já mám zlomenou. To vidíte, vracej už? Já jsem dost vystřelil a hned jsem to dostal. A morfín, máš? Oh fuck, hoši, ležím u stromu, teďka v bezvědomí. Mm-hmm. Tak jsem mrtvej u stromu. Jo, hoši, jo, jsem se vydržel. Docela raz na raz, jo. To jsem taky doufal, že vydržím víc. Kolik jsou máš morfín? Tak ale on byl někdo hodně blízko už. Jeden z nich. To byl nějaký gulometčík, no. Slyšel jsem to. Odplazit. Nemáš, jo, morfín. Mám, ale tady jsem na takovém blbém místě. Hlavně za chvilku začnou přibíhat z toho lesa, oni to mají strašně rádi. Zatím nevidím. Už hodili smouka, fialovýho, to poušové. Prosím tě. To ono tě to naspolní na hodně. Ne, černorus, ne, to ono. A vidím ho ten ocený, když vidím. Ty piča, cože? Zezadu, já to dostám zezadu. What the fuck? Nebo zka strom? Naspawnuji v kamence. Okay. Tak to bylo divný tohle. No oni prostě, já nevím. Tohle to nevím teda co bylo popravdě. To bylo divný. Jsme tu. Zombíci jeho ze všech stran. Pane zombí? Musím dát ten raketomen ze zad, ale musím sekeru do ruky. Vyžel, ty vole. Ble. Aha. Čekám jako vole mimo něj. Můžu to někdo vysvětlit. Pokádám, že jste ještě nestihli. My jsme to vyhráli, to musí skoro. Střílet, že? Ne, to jsme ne, ale už jsem zase běžet, že jo? Tady byl týpek někde, no. User left your channel. Neležím já. No já vím. Už asi po nás střílej, podle mě. Kvůli jsou. Do konce. Hele, moje ruce. Makaj hochu, protože já jsem viděl cápka už běžet k nám. Již v klidu, jo. V klidu, jo. Myslíš, že bych chtěl, aby jsme přežili, jo? Ten je přijel před náma, jo, vydrž, vydrž. Já jsem na zemi, bez vědomí, už prý, jo. Nestih jsem to. Slyšel jsi to? Ne, hele, jenom mi to přijde. Já mám nohou na zbraň, vole, bohužel. Já nezabiju na jednu ránu. Zabije mě, vole, teďka. To je díl, vole. Já jsem říkal, že už běžej k nám. Jenom jsem ho prostě potom ne, neviděl. Ne, tady ten mě zabili předtím. Ten tady byl furt. Fuck. Ubíhá mě zleva, vole, sráč. Shit. Už je dole, čurá, vole. Kamenka znova. Ty pičo. Uso? Jo. Ještě furt řešíš nějaké problémy? Ne, já už tady s váma po nich střílem. OK. Tady je mrtv. Ty pičo. Au. Tohle. Tohle se mi vůbec nelíbí. Stahuju se ho. Já nemám šanci s tím iron. Co je to má? Oh, moje kost. Tak to. Ty jsi seš hodně hustý. Tak ze mě seber tu G36. Já hodně hustý jsem, ale to mi moc nepomůže, vole, nejsem neprostřelný. Bohužel krvát, jel jsem bez kosti, vole. No kdyby nepršel. Do páteřní svině, vole, jsem. Já jsem tady viděl jedno NPCčko kousek ode mě, ty vole. Já už nevidím, vole. Já, oni to obcházejí teďka hodně zleva, vidím ho jednoho. Pár kiláků a jsem tam. Nebojte, přijde podpora. Podpora. Ty vole. Vole, oni už jsou ulti, oni už jsou ulti rozhodně, podle mě elektricky. Jo, já musím utíkat k té nemocnici.
Mě připomíná, tam mohl vylíst na střech. To si jo. Ty vole. Já si tam vůbec doběhnu a já furt ztrácím krev. Co máš? To já jsem odvážen. Tak to seš nemocný asi. Ty piča, cože? To je po mně. No ale odkaď je to. Já tam jako čumím, víš? Musí být někde pro mě skryt tady za tou elektrárnou. Tej návis nebo ale. Jednou vidím sráče. Co je, bole? No, to dobrý, ne, bole? Já si nic jako skvář za kerem a zabiješ mě, ty hajzle. Já dobili jsi nahoru na nemocnici. Ty oni to obíhají, ale dobře, ty vole, oni jdou pěkně ve formaci. Jakoby. Sice roztáhli, ty jajíčka, ale... jako. U mě jako dobře chodí, já jsem si myslel, že jsou tupější, ty vole. Ty vole, těch je. To teďka vidím dva, vole, hnedka. Další dva jsou na druhé straně, že jo. Já jsem tady, vole, u chaloupky, vole. Jaký jeníček, vole, šel na pěníček, vole, zabudil teroristi, vole. Novodobě, jo, novodobá ta, vole. Zkusím to tady proběhnout. Já jsem nahoře na nemocnici. Ty vy jste dotáhli až do města? Ne, my nás tam vytlačili. Tak ne. Ale jsem ještě hodně vepředu, ale předbůj jsem, já tady umřu a za chvilku. Tak, jsou někde v tom lesíku ty rozvodny? Jo, podle mě jo. A jdem po někde tady u mě, ale toho nevidím zatím. Hovnaři, vole. Rozvodna, to jsou ty... Stal jsem to, blablabla. Nevím, vůbec nevím odkaď. To je to styla. Běhnej stejně jako já. Jsme špatný. Tak vidím tě, že jsi úplně rozsračkovaný. Tak super těžká mise, jakoby s tím... Že to bylo takový hodně otevřený, tam se to moc nedalo, no. Pejnuli jsme to, no. Ještě zkusíme něco? Běžím k tý bedně. Ale určitě zkusíme ještě. Dáš, aha, už mě viděj. Půlku spát, tak něco vymyslíme rychle a... Teď to není úplně super trapný ten díl s váma. Jako ne s váma, ale... Tak. Tak já jsem včera, já vás ještě vítám dodatečně, já jsem včera přestal hrát s Parsifalem s Gluisem, protože oni už jsme původně i já jsem šel spát, jsem tady ještě s Mortem, s Pavlem, takže tenhle ten díl, který byl speciálně původně věnovaný Parsifalovi a Gluisovi, tak já ho dotočím tady teďka prostě kdo přijde, takže to bude takový smatlaný speciál, ještě by měl přijít nějaký nový náčlen, takže Parsifalovi a ke Gluisovi jsem něco řekl na začátku, stejně jako k Mortovi, k Filipovi, tady už není co bych dál povídal, prostě, jo, takže já to vždycky říkám, říkal jsem na začátku k těm lidem v těch dílech. Omlouvám se, že to bylo takový kratší hoši, já jsem vůbec nepočítal totiž s tím, že budu s nima natáčet. To jsem si jako říkal, omlouval kukům, tyhle, ne. A já jsem právě vůbec nepočítal s tím, že budu s nima natáčet, proto to bylo takový, ono to bylo takový dost prostě improvizovaný, takže proto. Takže aspoň takhle jsme to natočili a teďka budeme pokračovat a ještě ho trošku protáhneme ten díl s klukama. Imunita. Právě ti byla zrušená. Důle, zachraň, my se dole zachraňte Morta, vole. Terep. Jeď na mogiletku. Už jde. Terep. Jo, kumaraj. Já se máš nějakej gun, ne? Tichočku, ale to udělá. Hele, počkej, to má nějakej... Ty pičo, vole, to má kulomet, ne. Počkej, no, mogilevka? Tak jak Gruda zostrává. Ale tam jsem byl, vole, v mogilevce, já nechci tam... Ale rybníky jsou otrávený, nebo se zbývá? Otrávený jsem tady hlavně. Aha. U asi padl let, tak trošku. Komu, tobě? Ne, tomu týpkovi. Mko, kdo je Mko? Nový týpek. Zapomeň teda. Co se odlepil? Jo, kumaře. Co? Zvládl bys pak. Něco bych ti chtěl ukázat a jestli bys to zvládnul nějak něčem. Záleží jako ne, jako nevím jestli je to složité, ale vypadá to jednoduše, ale já vůbec to taky nepovídám. Nebo já se tady snažím natáčet, ty vole. Sorry, Johnny. A já běžím k mobilovce od kamenevo. Budu někde u prasečáku a... Za chvíli. A oni mi nějaký vykukl, dva vykukové.
To je nejlepší, ti co běhají po 4 let, běhají jak vole vymrdaný vole šimpanz na LSD, tyvole. A už tě slyším. Už tě vidím! Hmm. Máš tvou plošník, že jo? Řekni, kde mám přistát, tohle ty chytráku. Už tě přibouřce. Co nevím. Teď jsem přímo za tebou, vole. To je hezký, nevím, u toho prasičáku není rovinka? Já nevím, vole, já si myslím, že vybouknu, vole, to zkusím. A víš co, já se zkusím pojet na valotu, jestli tam je leto, vrtovníka. Mhm. Už mám tady tu srčku. Tyba kráva, a já mám nůž, vole. Mňau. A sirky mám, ale nemám sekeru. No to jak moc tebe nestoupá tohle, a tebe to mogilevka takhle kousek, no ale tím matadlem asi. No tohle ne ono. Je to všechno kousek. Čáku bude, kurva. Počkat, co to kurva. Je, to jsou ty skurvený přidaný budovy, ty vole, v mogilevce nikdy samoobsluha nebyla, ale... Mňau. Tady je fakt hrozně moc přidaných těch objektů, ty vole, aby tady lidi nezdechli, ty vole. Ano. Je to s easy, man. Je to kurva s easy, man. Jo, když už budeš na tom letišti, mohl bys mi tam piknout nějakou sekeru. Hele! Tak jsou tam dvě hasičárny, tak mě to napadlo. Hele, tady je offroad, vole. Pick-up. Tam byla tady zelená sekera, nespolní hasičárně, vole. Tak... Ne jo. Hele. A s kulometem, vole. Hewik tady je. A je v něm stan, vole. A je v pojízdnej, úplně upravený, a je v něm stan, vole. Jedu za tebou, vole. Ne, já mám vrtulník. Možná. Kurva. Možná. Ale dobrý, pohodě. Pěkně jsem přistál. Ty vás jsem nabořil do toho. Kurva. Musíme to opravit ten. Letím. Ty vole, máte úplně rozbitý. Ne! Naletím. Takže jsem piči, já jsem roztřískal letadlo a jsem na balotě. Ty vole, jsem úplně rozbil ten barák, ne? Má skáčovku. Úplně nazdar, vole. Bugery, vole, zasraný. Se mi vyjebal, vole. Tak já tady zatím propěnu baraxi a to. A tady proběhlo. S Martinem, pro mě přijel tady tím autíčkem, takže mě zachránil. To asi nejdeme správnou cestou úplně, co měli smecké kamence na benzínku. No. Musíme hrát ty helikaše, ať se vybavíme hlavně, no. Tak já jsem vybavený, já mám Dragunova G36. No, oblečení máš pěkný. Že jo? My se teďka trošku Armány, vybavíme a uvidíme, jak to dopadne, no. Takže až budeme helikaše, tak se ozvem. Musíme říkat, co to je. Cannot fire. A jakmile tyhle to... Jakmile potkáme ten vrtulník s těma ajíčkama, jak jsme mrtví, vole. Ty nám dají, ty vole. Drsňák v těch maskáčích, ty. A jump everybody! Sedím, že jsme to přežili. Kam teď, vole? Kam si budeš přát? Já bych chtěl někam jako nahoru, no, hledat nějaký helikarše prostě. Pardon. Pardon. User joined your channel. Tam pojedem. No, okay. Tom Angelo, vole. Tom Angelo tě viděl, vole. Zombi tě viděl jenom někoho, když jenom na silnici, vole, jak ne? Oni hlavně slyší, když dupeš po té silnici hrozně. A zombi zarupa, vole. Díku prášky, to já rád. Tak jdeme na to no, teďka dostaneme po piči, bude. Tak on je za 10 minut restart, takže na to serem a pojedeme na letiště, aby se měli vrtulník. Zase za 10 minut bychom to misi určitě nedali. Takže se stahujeme a na letiště se stáhneme. Na levo. Tam čudí u výboru. Aha, už vidím. Už bude restart za 4 minuty, takže... Jasný, nepřečkáme na stromu. Letiště. U ní tam jsem někde. Tak je tady Kuba Kumark, tady nehraje, ten dělal protože Filip video. Tady letěl a naboural vrtulník. Jo, Filo. To je Kuba. A Filip. A já vidím Helinu. Takže, že se teďka neumřu. Jakože Ty, Johne, ano, ty ptaku. Kumare. Já jsem ti posílal ty... Let's play Daisy mod. Já vím. A ty jsi to tam nedal. Protože jsem ti říkal, že to mám vyrenderovaný. Teď už to tam dávám do těch nových. No dobře. Hledal jsem to včera, tady říkám, piči vole, kam to dal, to tam musím dát, nebo mě zabije, vole. To tady hledal, vole, včera. Právě tak se na to čumím, vole. A to už je to. To já už jsem to nechtěl, protože ono, když vložíš jakoby do toho videa, který je hotový, to, no tak to je, vole, to trvá třeba hodinu, než se to jakoby nabafruje, nebo co to dělá, vole. Buf, buf, buf. Co?
No když to dáš do toho editoru, no prostě tak to je vole, to je prostě vole konec a víš, že já umím jenom s Movie Makerem, vole, to je konec. To je noob. Engine, rotor, jsou to, KO. Takže pojízdna, jo? Mám stan, dobrý. No není. Já jsem měl před chvíli stůl. Let číslo 2, vole. Už jsem jednou letěl za Mortem. Mrt. Tyhle, nevím, jestli se mi to odlepí. Les? Les? Dobrý. Tak normálně se startuje po runway, no, já jsem super malý John, vole. Pinčo, vole. Zase? Ne. tak nic, ono najednou začal padat. O, oh, kurva. Vyskočit? Pohoda. Ty vole, do píči, to nejde. To vybouchlo, já jsem vyskočil. No nic, no. Přežil jsi to? Jasně, že jo. Úplně v pohodě. Já nevím, já jsem to v životě nepřežil, ty vole, tady ta havárie. A tady to je jaký rozbití na tom serveru. No nic, no. Tak já půjdu pěšky. Hej, pokus číslo 2. Našel druhý letadlo. Tyhle, to nemůže věc z toho hangáru, tady to letadlo. Když se netrefím, tak je to celý hajzl. Leď. Leďce. Leďce dron. Leďce John. Leďce John. Tam vole se nabural trošku do toho. On to vole nevěří, neví, to souvat? Ty vole, kam mám hodit ten spawn? Jo, mi to souvat. Kamenka? Či? Jestli vybuchne to auto. Bych to hru asi neměl hrát. Asi ne. Je super, tady to je smůj. Zmažíš s tím Allahu Akbaru a zaspali do půle, to jsem říkal už před tyhle 20 lety. Allahu Akbar, kabum. Ok, takže běžím z vlasti. Vrtulník, super. Akbar. Drž hubu, čuráku. Oh, damn. Je to kiklo? What? Za co? Jak to, že oni můžou mluvit do toho a já ne? Ty vole, to doktora. Jedu. Ok, já čem spawn berezino. Jdeme rekamo. Nazdar. Nehraju, vypínám. No, ok, nahraju, čau. Kurva, mám dvě snajperky u sebe. Jak mám tý dementní hře vysvětlit, vole. Dobrý, už. Oh, jdeme rekamo, ty vole. Jde tam, vole. Okej. Okej, seru na to. Právě jsi ma zrazil. Napij, vole, napij, nastup. Je. Já se jdu ulici, nevím proč. Krej mě, vole. Vodu to rozeberu, vole. Další hráč je v blízkosti, vole. Zkus jít do hajzlu. Co jste našli za auto? Policejní. Zombici, traja. No, tam je jedno. Tyria, pěti. Tady kolo potřebuje. Ne, to se jenom hejbej klidně a sekej. Hlavně nerozsekej to auto, vole. A je, je. Přep, John mrtvý. A to se už stalo, neboj se. Abyste toho opravili, potřebujete kolo auta. Ne, asi, vole. A je. Řekni kam chceš, Fílo. Když tady novej, tak nechám na tobě. Berezino. To jsme. Black Forest Base. To co? Black Forest Base. Ale můžeme ještě dál třeba? Ty vole, to je kusy. Někde, kde je, vole, to je tady, ne? No. Benzinovým soborom a berezinou. No, tady je Black Forest. Tam se spawnul dvakrát, jsem tam naběhl na... Týpek! Drž! Co? Už ti? Že mrtvý? Já jsem ho zabil, podle mě. Kde je? Já nevím. Já jsem viděl, že jsem ho přejel. Viděl jsi to, ne? Já jsem viděl, že letěl. A kam? Já nevím. Prostě letěl do vzduchu. No, já jsem ho zabil, hele! Tak je zrovna zabit, to je on. A kde je? Já nevím. On někam odletěl, vole. Tamhle, hele, on je tam. Čum. Napravo, vidíš?
Aha. Já jsem to přežil. Kašli na něho. Kašli na něho. Rozbito, on nemá zbraň. Počkej, já vystoupím, máš zbraň, nemáš, viď? Mám, ale nie v ruke. A jo. Já nevidím. Za nami, v lese. No. Vidím ho. A ne, aby nás nerozstřílil, ale to by bylo pak blbý. Já si musím přehodit zbraň, ale... Nevidím ho. Je tam víc napravo, je. Ty vole, mezi tými brezami ten bandita. Aha. Vidím ho. Má sekeru. Blíží se k tebe. Albo k autu. Je na poli. Já jdu. Za banditu budeš mi dobrý bodíky. Krváca. Dobře, hele. Jo. Hele. Co moc nedává. Na někde seš? Mochaj to tebe nenaběhne s tou sekerou. Je daleko. Pojď, pojď, zabij ho. Nemůžem. Tam mi to jíbe. Krvácí. Dostal. Už. Ještě je pro jistotu. Mám to. Mám kamarádskou zbraň. Okay. To je z vrtulníku. Aha, nemůžem ho, zahrabať. Já ho schovat mrtvou tam je. No? Čum. Já vím, tam chodím, raz za čas. Já vůbec nevím, že to je něco jako je. Musíme ale to, už musíme jít pěšo. Nevím, jak skoro víme spawn. Spawn. Tam, kde je moja zbraň? Okay, v ruke. Kde? Je můj slon. Kde je můj slon? Hej. Mám přednost. To není ovca, to je krava. Krava? To je, mám přednost tohle ze předu. Tš. Zrazil. To byla nehoda. Se blížíme. Výbor. Blížíme se výbor tam, kde John a Filip zanechali své životy. Nemno. A DMRko. A dvohej kalou. Co tam ještě bude? Tam to bude. To je to jenom okay. Asi tři dny. Marmářka zajímavý proslov, ty vole, co vysere do videa. Tak, vyměníme si jeepa za většího jeepa. Ty vole, co tam robíš? Zbijím to. Ok. Myslím, že už nebude ani, ono to ale... Refuel? What? My máme to? Auto, vole, benzín jako? Ne. Takže tady můžu tankovat, vole. Aha, tady my jsme u toho, ok. Přesně. Už to nejsou naše mrtvoly. Ty jo, co ty bastardi. Musím bude restart, asi tak 80. Filipe, vole, musíš jezdit přes letiště, to je fakt, ty vole. Ty svěřím řízení, vole, ty hned letíš jako to. Ty vole, proč jsi něčím už jenom k tomu? Tak. Já nevím, vole, to nikdo není. Aha, to jsme si hrali včera těž, či keď jsme to hrali. Jo. Potom jich tam kolko bylo, 8? Ano, ne, musím akorát vidět. To musím dát do kelu, počkaj. No, pohodně, to řekni, písičku volat, počkaj, vole. To je rozstřílej, vole, a to vypnu, vole. Ty vole, děsi, post teraz vedle mě. Já jdu už jakoby na to. Hej, vidím. Teďka jsem to tam vohnul, ale ještě. Chci být jistý, že tady nikde po cestě nejsou vody sráčové. Ok, já si zmením na... Dve, jsou tady a kurva, ale vidím, no vidím. Macha, ty vole, to je špatný, viděl jsi mě? Teď se vracím. Před chvílou, počkej. Macha, on je tam u toho baráčku. Na east. Tam je jeden. Já je east? Mhm. Viděl mě. Na někde seš. Jeden přímo přede mnou, kurva. Ty, aha, OK. Dead? Mhm, jsem unconscious, no. Ty vole. Tady se mě asi vydělají za chvilku, Jo, dobrý. Skrz cash. Jsem si říkal, že si počkám, až vyleze. A ono ne.
to mojí smrtí. A, seká se mi to jak svině. To tady teda... Aha. To tady ukončíme a... budeme pokračovat zase příště. Tak zdar.